Spartané vyhráli 8 z posledních 11 utkání. Pane Jandači, jaké aspekty vedly k tomu, že dnes zůstanou všechny body takzvaně doma? Já si myslím, že dneska ten výkon nebyl úplně optimální, hlavně v té první polovině zápasu. A dali jsme trošku jako asi i lacinější góly. Ale na druhou stranu pro nás je důležitý i ten výsledek, že ne vždycky ta hra se může dařit, ale jako s výkonem úplně spokojení jsme, pouze ta poslední třetina měla parametry. Dnes jste inkasovali třikrát, ale v předchozích zápasech se vám podařilo stlačit průměr inkasovaných gólů něco málo přes 2. Vnímáte, jak začíná lépe fungovat defenziva, jak se zpevňuje? No zrovna dneska nám právě moc nefungovala, takže z toho pramenili 3 góly a mohly být ještě další, takže my jsme dneska neměli prostě úplně nejlepší výkon, ale podstatně je to vítězství. No. Elitní čtyřka v tabulce je stále na dohled, je to pro vás teď priorita? Já jsem se nedíval na tabulku od Vánoc, takže mi ani neříkejte, jak to vypadá. Prostě jdeme zápas od zápasu a nějak to dopadne. Já si to nechám pro sebe, děkuji za rozhovor. No, taky děkuji, na shledanou.